Čus, jsem naši videjka, dneska už videjko zase z dalšího lightsaber tycoonu, nebo dejme tomu v podstatě, že budeme prostě se kraftit další lightsabery tady s Martinem. Ahoj. A dneska teda budeme konečně dělat nějaký ten 100 000-ovej. Ne, vlastně 1000-ovej teprve, já jsem si myslel, že už 100 000-ovej, ale dneska je teprve 1000-ovej, nebo ne, počkej, wait for it. 10 000-ovej, ne? Fakt, že 100 000-ovej. Já jsem dement, čumím úplně někam jinam, zase nějaký jiný ten recept. 100 000-ovej lightsaber, takže bude to ten Kylo Renův, jak jsem právě říkal minule, takový ten červený. Takže jsem na to celkově reálně zvědavý, ale budeme potřebovat strašně moc redstoneu. Takže doufám, že jste lidi připravený na to, že teďko budeme nadávat jakou dobu. Ne. Mám přesně tak. Ale máme ten 1000-ovej lightsaber, ten Lukův, pokud se nemýlím. A dobrý, jdeme se to prostě nějak pořádně vrhnout, jdeme to tady pořádně teda nějak teda sbírat ty věci. A já musím hlavně zaprvé nejdřív najít redstone. Ten jediný redstone, co tak ten koukám, je tady. My chci říct, že tady budou to takhle sbírat tady prostě po kousíčka. Hele, redstone jdou v pohodě. Právě že oni, právě že redstone dostáváš hodně. Já třeba teď mám 13. Aha, já mám 14, no, tak doufejme, že to jako dopadne dobře. My potřebujeme konkrétně 2, 4, 6, 8 redstone bloků. Redstone bloky jdou v pohodě, já teď mám 32, což by bylo... To bude fajn, snad to bude v pohodě. Jinak, lidi, pokud byste chtěli další zase takovýhle podobný kraftění, samozřejmě jak to znáte, když tady 2000 lajků, tak budeme to toho moc rádi, hej? Natočíme něco podobného. Přesně, i když teďko jste nás spíš baví spíš ty tycoony, protože jich je strašně moc. Ale nevadí, že třeba dáme něco podobného zase. Kolik už ho máš? Máš už... Mám 4 bloky. Aha, tak to asi můžu taky zpátky. Máš nějaký ten koul nebo ne? Koul nemám. Jasně, takže ještě koul musíme trošku nabrat. Já mám 15 koulů, potřebujeme právě na 2 bloky. Tady. Ještě jeden. Jo, a tohleto. Díky, jo, děkuji ti. Takže mám na 2 bloky, můžu udělat 2 bloky. Teďka potřebujeme blaze rody. 3 blaze rody a 2 takový ty červený koule, víš co myslím? To je jak to padalo z těch clone trooperů. No já říkám, počkej, tak co tam máš? Já furt říkám, že z clone trooperů, boha. Ok, mám 10 těch redstoneů. Okay, dám. Tak počkej, tak já mezi tím půjdu pro ten lapis. Lapisových bloků potřebujeme 2, ne? Já mám 15, prosím tě. Ještě z minula. To je pravda vlastně, tak si právě tak... si stěžoval na to, že prostě proč toho máme tolik. Jo, tak počkej, tak co tady máme? Iron, kvarc, mám taky, blaze, už jenom blaze a jednu tu kouli. A... Už jenom, jo, jo, jenom jednu kouli, prostě máme toho strašně moc, my jsme fakt jako hodně minule asi brali těch věcí, což jako je, co si budem, je to super. Takže ty běž na to, na blaze, a já půjdu na ty koule, takže já půjdu na Death Staru, jdu tam povraždit nějaký ty stormtroopery. A až se mi to teda načte, dobrý, jsem tady, dobrý. Kurňa, nesnáším prostě ironový dveře s tlačítkem, to je úplně nejhorší. Nesnáším to. Ne, vylez nahoru, potřebuji na druhou stranu, tak. A možná naberu možná nějaký emerald, kdyby náhodou, ať se sem furt nemusíme vracet. Když chcípnu, tak přijdu o věci? Hele, nevím. Vůbec nevím, to ti nepovím. 3 blaze rody. Nice, no 3 přesně potřebujem. Tak, dobrý. Ok, já teď tady musím to tady... Hele, ani z jednoho mi nechce spadnout ta koule, jo, takže to je fakt super. Nebo jen přemýšlím, fakt to padalo z tyhle těch stormtrooperů? Já mám dojem, že jo, ne? Jo! Já taky myslím, že to z nich padalo, no. Mám to, spadlo to z nich. Nějak koukám, že tamhle dole jsme ještě nebyli. No nevadí. Já jdu teda zpátky a jdem to teda vycraftit, jdem si udělat ty Kylo Renovský meče. Doufám, že to bude dělat stejný zvuk jako v tom filmu, takovej ten... víš co myslím? Jasný. Jo, počkej, já jsem šel na Meteor, já jsem chtěl na Scarif. Co mi právě hrozně líbí na tom Kylo Renovským meči, že má prostě jiný ten zvuk. OK, ještě koukám, máš ještě nějaký, když ten kobl ne, není potřeba. Já jdu ještě teda to, udělat taky ty bloky z toho. Udělal jsi i ty bloky z toho, viď? Jaký bloky? Teda vlastně, soráč, z blaze rodů není potřeba dělat bloky, debil jsem. Asi tak, tady máš blaze rody. Pepe gaže, já jenom,
Vejte si na ty koule, tak dobrý. OK, počkej, a i ten emerald bych rovnou mohl předělat, tak super. Blazer rody mám, dobře, tak dáme to teda do toho craftingu. Tentokrát to bude potřeba v tom 2, 4, 6, 7, 7x7. 7, no. Dobře, tak začneme tímhletím, rovnou ty blaze rody dáme takhle sem, teďko tam potřebuju podle mě irony, koukám na to, teďko ty dvě koule, a už můžu rovnou asi ten redstone, takže to dám takhle tady nahoru, 2 a 2, ještě mi zbyly dva redstone, když tak potom do budoucna, tady dám lapis, tady dáme kůži, tu dáme ještě sem, a teď už jenom cobble. Zapomněl jsem snad na něco, já teďko jenom zase na to koukám. Jo, ještě ten kvarc, raz a dva. Yeah. Paráda. Wow, that is a cool looking $100,000 lightsaber. Nice job. Hele, dostal jsem recept na milionovej. Nice! Tady. Takže už máme hned finálovej light... Kámo. To je ten double. Tak to bude top. Lidi, hned už takhle máme jakoby v podstatě skoro ze začátku videjka recept na ten finálový lightsaber. To je docela fajn. Ale nedělá žádný zvuk, počkej. Dělá to furt jenom to samý, tak to je pěkně traplý teda ten Kylo Renovský meč. Ale co to je za recept? Jako taky na to čumím, no. Potřebujeme dvě Nether Stary. Víš, co to znamená, Martine? 8 lebek. Ano. Takže jdeme zabít vidra. Dobré, ne, cápany. Potřebujeme vidr skeletony, ne? Na Nether Stary? No. No, tak... 4 vidr skeleton hlavy. Jo a jo! Víď v tom tam tý věcičce, vlastně se to tam takhle pošéfí a máš to hotový. Takže co potřebujeme dalšího? Já jdu sebrat, prosím tě, kvarc. Protože, nikdyž ne, kvarců mám 6, to stačí, potřebujeme jenom 4. Potom potřebujeme iron, jo, ještě potřebuju jeden iron sebrat, dobře, no tak... Iron byl kde? Právě no, u těch na té Death Staře zase znova. No a prostě pobereme to nějak postupně. Já jdu na tu Death Staru, takže já tam teda mám tady teďku jdu sebrat ten iron. Pak potřebujeme samozřejmě redstone, přesně dva bloky, který teda mám u sebe, tak potřebujeme, takže to je super. Potřebujeme ještě nějaký emerald blok. Konkrétně 4 emeraldy, takže já tady seberu rovnou ty emeraldy, tady vedle. Ať to teda máme, ale potřebujeme tři ty koule červený, takže jestli chceš, můžeš momentálně teďko hantit ty stormtroopery. Mám jedno oko. OK. Tak, a tady prostě naberu ty emeraldy, ať můžeme mít ty bloky. 26, ještě kousek trošku potřebuju. Ještě kousek, šup. Dobrý, já myslím, že instantně to takhle stačí. Už máš 3? Nebo ne? Jo, ty jsi tamhle vzadu, tě vidím. Kurňa. Martinci tam sedí jak Palpatine. Já jsem senát! Element. OK, já jdu teda dál, kolik máš těch koulí teda? Mám jednu. No furt stále jo, to je docela naprd, bo se to jako docela do z nich nespavnuje teda, no to je... No netropuje to z nich, no. Tady taky teďko, já jsem teďko zabil Stormtrooper a vůbec nic jako no. Takže ty asi mezi tím jako asi... Jestli nechceš sbírat něco jinýho. Já půjdu asi teda taky na další věci, tak... Diamanty. OK, to je na té pouštní planetě. To zrovna můžeme teda dělat konečně tady s tím mečem, takže asi půjdu na ty diamanty. A ještě něco s tím můžu? Gold orečko dokonce, takže ještě goldy vlastně, no, vidíš? No. Goldy jsme ještě nezbírali vůbec, takže gold ten si vezmeme taky. Tak, jsme teďko na té pouštní planetě na Tatooineu. Tak. Sazdou, tak super. Tady máme někde ty diamanty, že jo? Nebo kde to bylo, sakra? Tady je ten spot. Tady, hele, diamanty. Rádička. Kolik si to potřebujeme? 2 bloky, jo? Takže chviličku to budu sbírat tady. Když mu to nebude zase tak dlouhý, teda, jako, co si budem. Tak, 8 toho mám. 9.
Ještě nějakých 9 a máme 2 bloky. Už máš koule, Martine? Mám 2. Já nechápu, proč je tak těžký z nich sbírat. Martin, a mám 3. Martine, musíš se ponasažit a sbírat to z těch kloutrů průk. No teď už mám 3. Dobře, Ižba, doupově ty žavové, boha dementi. Ty ale stačí 3, ne? Jo, stačí. Jinak, nevím, kdy mám ale sebrat ten gold. Ten tam asi bude někde zahrabaný. Právě, že tady na té planetě vůbec nic není, tady byl lapis, viď? Nebo zkus se kouknout. Nebo já se pojďme ten Scarif? Kam je to portlo? Já jsem šel na Scarif. Ty jsi portlo na Scarif! Já jsem šel pojďme na ten Scarif, no, jestli se tady třeba náhodou ten gold není tady v tom, ale není tady, což je teda pěkně na prd. Tak tím pádem fakt nevím, kde máme sebrat ten gold. Lapis už taky máme. Myslím, že to bylo na Scarif. Já jdu ještě teda, ne, by the way, tak to zkus sehnat, ten gold, já jdu ještě na ten Mustafar, protože potřebujeme ještě další 4 ty blaze rody, jo, ty ještě potřebujeme taky, takže já to jdu ještě sehnat, hej, se schválí na tom Mustafaru, ten gold. Podle mě to padalo, ne, tady z nich padaly emeraldy. Počkej, trošičku menší lagy tady mám, abych se přiznal. Okej, okay, mám jeden blaze rod. Cípni. Dobrý. Emeraldy potřebujem. Už ne. Škoda. Dobrý. Takže to bude jiná planeta. Jo, mám 4 ty blaze rody, to už je v pohodě, ale nevím teda ani gold tady není. Takže fakt nevím, kde ten gold sebrat. Jsi v netheru? Jo. Sakra. Fakt tady čumím a nevím, kde to mám prostě sebrat, možná maximálně to... Ne. Nebo jestli to náhodou, tady ten kvarc, jasný. Zkusím meteor. Zkus meteor, jo počkej, na meteoru jsme vlastně nebyli, že jo? Tam jsme se vlastně nekoukali, tam by mohl být. No jasně, že tady něco je. Je to tam, super, tak já tam teda taky zajdu. Budu ti pomoct. Počkej, to je železo. To je železo? A tady, je tady mám gold. To. Dobrý, já ti jdu taky tady právě pomoct, ať to tady netaháš všechno sám, já už mám 7 goldů. Já mám 8. 9 mám, už mám jeden blok, potřebujeme 2 bloky a další 4 ještě ty 4 ingoty. Takže docela dost toho potřebujeme. Tak, dobro. 2 bloky budou stačit? No říkám, 2 bloky plus 4, jo počkej, ty už máš na 2 bloky, jo? A, tady. Ok, tak dám asi už dál. Jdeme to teda nějak sestrojit a uvidíme, jak OP budou tyhle ty lightsabery, schválně. Tak, jsem na Scarifu. Schválně, jak tohle to dopadne, ty kráso, to jsem fakt zvědavej. Tak, nejdřív to samozřejmě dáme dohromady. Já si tady dám 4 takhle a jo, bloky mám hotový, tady mám taky bloky hotový. Takže nether starý máme. Udělal jsi je? Nebo... Já jsem do toho netheru šel. Tak to je na prd, protože to nemáme. Sakra! Já dělal ty stormtroopery, počkej, tak já jdu zpátky na Mustafar, myslím, že to byl ten jo, musíme tam jít a nějak to teda pořešíme. Mám 5 hlav. Už máš 5 hlav? Počkej, tak to... Ne, to vlastně nestačí. A kde jsi to, kde vůbec? Tady to Martin ahoj. Hezky zabíjí. Dobře, další hlavička. Takže kolik máš, 6 teď? 7. O, další. Takže už jenom jednu a máme to instantně, dobrý. Počkej, já ty jsi mi to sebral. Na. Ne, to si vezmi, to si tak děláš ty. Dobře. Pozor, další po tobě běží. Já tě zachráním. Dobrý, máme to. Tak ahoj. Říkám si, jak se máme odsud dostat? Jednoduchý parkour. Jednoduchý? Ahoj. Kdy to, jak pro koho? Ne. OK, tak jo, máme teda všech 8 hlav a nebudu teda nějak konečně tady dát dohromady, doufám, že už to konečně dáme. Snad jo. Jako jestli ne, tak už fakt nevím jako co ještě.
Tak, otevří dveře a jdeme dál. Tak jo. Jdem to pořádně zkraftit. Ale v čem jako se to zase dělalo? Přemýšlím, jestli to bylo tady v tomhle tom. V čem se to dělalo? Tady v tom se to dělalo. O, je, okej. Jo, tady v tom nalevo. Máš ještě jednu hlavu. Jo, hele, mám dvě teda ty, jo, díky. Mám dvě ty stary, ale co se to dělá tady? Jo, tady se dělají ty ten block of coal, jasný. A jo, tam tak se to přenastavil. Aha, moc to mohlo dělat i tam, co jsem tak koukal, no. Okej, okay, tak hele, jdem to tam teda dát. Raz, dva, okej. Okay. Tyhle ty goldy. Dám takhle sem na začátek. Pak tady máme samozřejmě tohleto, ty lapis. Teď tady máme gold. Je dobře, že to byly na obou dvou stranách, je to jedno a to samý, což je super. Jinak Martě, ty koule ještě mi hoď. Ještě ty koule, tak tady máš. Přesně. Tak, děkuji ti. Raz, ne, přijde, raz, dva, tři, okej. Okay. Teďko, jo, počkej Martě, nahodím ti emeraldy. Já jsem je nerozkraftil, nebo nerozkraftil, neudělal z tyho ty bloky. Jo. Takže jestli byste když tak hodil na ty bloky a já tam zatím hodím teda iron ještě. Máme 5 bloků. Nice. Tak to je paráda. Takhle iron, teď máme ještě tohleto, teď teda ty. Takhle, okej, okay. A co mi ještě chybí, jo, teďko ty hvězdy. Ty mám u sebe, raz, dva. Počkej, mě tam ještě něco chybí, jo, redstone, soráč, takhle. Přijde mi, že to mám nějaký krkolomný, jako kdybych to měl mít. Kurně, a počkej, teď, jo, počkej, já tam nedal ty dva kvarcový bloky. Nice! Je to tam. Tak to je cool. Lidi, počkej, jaký to má ability? Vůbec nevím, ale zase F-kem, podle mě na 100% můžeš tím proskakovat těma abilitama. Oh, yes! Můžeš házet do... Díky, Martine. Sorry, ne! Martine, pojď sem, pojď, jak si vyzkoušit taky házecí, dobrý? Ne! OK, dáme F-ko, díky, že za laser gunu. OK, co tam je dál? Pálím. Sakra, mě to laglo úplně totálně, kámo. Mě taky. Dobře, lightsaber Lightsaber granát. Kámo, počkej. Proč tady je džoura úplně komplet? Máme větší dírku, no. Mining čekaj. Lightsaber. Co to značí? Jo, Aha. Okej. Okay. Kámo, ne, nezalagovávej to, nezalagovávej to. Co tam ještě? A pak je tam milionový lightsaber ještě, takže to dává prostě samozřejmě velký damage. Prostě tak. Easy, tak to je velmi, velmi dobré, zároveň máte teda skákání a nějaký speed boost díky tomu teda, jo. A můžete Martina zabít na instantní hit, takže to se mi velmi, velmi líbí, jak to po mě začal házet zvetek, ne? Nechci nic říkat, ale ten lightsaber mi vypadl z ruky a už se mi nic do ruky nedalo. Bože. OK lidi, já myslím, že dneska můžeme ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like. Příště, když tak natočíme zase něco nějakého podobného. A uvidíme, jak to dopadne. Tak zatím, čus. Ahoj.